Ahoj kamarádi, tady Dago. Dneska další video o válce a o mých názorech na některé konkrétní věci z té války vyplývající. Myslím si, že je to hodně důležitý téma, protože pokud se nám to nepodaří zastavit, zmrazit to, co se nedaleko nás odehrává, tak možná už za pár měsíců, spíš za pár let by se nás to mohlo týkat víc, než by se nám to líbilo. Proto vám tady zveřejním nějaké svoje odpovědi na dotazy a na reakce, které mi chodí různě na internetu. Ty reakce bývají často velice agresivní, velice nepříjemný a proto tohleto video bude zase takový trošku víc konfrontační. Možná se spoustě z vás nebude líbit, takže pro nějaké vaše osobní varování a i pro nějakou mou právní ochranu, tak vám přečtu nějaké upozornění, které je asi důležité k těmhletěm videům říkat dopředu. Toto video obsahuje osobní pocity a názory autora na dění ve světě, které jsou platné k datu vydání videa. Autor nevylučuje, že může své názory v budoucnu upravit nebo změnit, až se více dovzdělá nebo pokud se dozví jiné zásadní informace, které mu nejsou doposud známy. Autor se nepovažuje za odborníka na politiku a výslovně upozorňuje, že jeho názory mohou být neobjektivní, nepřesné, nekompletní, zastaralé, jednostranné a naivní. Video dále obsahuje vtipy, vulgarity, podobenství, neověřené osobní domněnky, připodobnění a metafory. Autor dále upozorňuje, že se jedná o jeho osobní a subjektivní projev a sdělované informace v žádném případě neodrážejí postoje a názory institucí, skupin nebo jednotlivců, se kterými spolupracuje nebo v minulosti spolupracoval. Pokud by vás mohly avizované informace z videa jakkoliv znepokojit, vystrašit, znechutit nebo jinak poškodit, toto video prosím nesledujte, nekomentujte a nikde nezdílejte. Děkuji vám, že jste si vyslechli tohleto upozornění. Cokoliv mi budete chtít napsat, kamarádi, napište tak do komentářů nějaké vaše pocity ze mě, nějaké vaše pocity z mých odpovědí. Pokud na mě máte dotazy, o kterých byste chtěli, abych na ně reagoval, pište mi je do komentářů a teď už vás zvu ke sledování videa. Jednou určitě ano, k tomu pravděpodobně musí dojít. Otázka je, jestli to bude za 20 let někde v Tichomoří, anebo jestli to bude za 2 roky v Evropě. Podle mě hodně záleží na tom, jak si to vyřídí Spojené státy s Čínou, jestli se nakonec nějak politicky dohodnou a začne nějaká kooperace, anebo jestli začne válka o Tajvan, tak vlastně Spojené státy by většinu svých válečných sil a válečného úsilí přesunuli asi tam, protože tam je to pro ně důležitější. A tu Evropu by nechali víceméně svýmu osudu, víceméně státům, který jsou v NATO tady, a pokud by v té době bylo vlastně Rusko pořád celiství, bylo by silný, začal by spolupracovat vlastně s Čínou ekonomicky a třeba i s Indií, tak si myslím, že tady v Evropě by mohl nastat velký problém. Protože pokud do té doby nebude ukončený konflikt v Ukrajině a nedohodneme se nějak na další spolupráci s Ruskem, s Ukrajinou, se všema zainteresovanýma státama a nezačneme zase se tady nějak rozvíjet ekonomicky a prostě spolupracovat bez té současné války, tak si myslím, že to Rusko by mohlo posílit, mohlo by navázat ty ekonomické vazby jinam než do Evropy a nás tady teda převálcovat, až se znovu dozbrojujou. To úplně nevím, jak si na tohle přišel, ale jako laikovi ti to vysvětlím. Pokud se bojuje v zastavěných oblastech, tak je úplně běžný, že se využívá civilní infrastruktura, ať už ke krytí, tak k postupu. Speciálně chráněny jsou jenom objekty zvláštního významu, jako jsou například zdravotnické zařízení, nemocnice, školy, které musí být výrazně označeny, případně se musí jejich poloha sdělit protivníkovi. Jakýmkoliv válečným konfliktu v předchozím se úplně běžně využívali a využívají civilní budovy, například protiletadlové komplety se umisťují na střechy budov. V Moskvě máš protileteckou obranu umístěnou přímo u Kremlu na střechách budov. Je to úplně běžná věc a je to takový fake, je to taková dezinformace, že by se nesměly používat civilní objekty. Civilisti, civilní obyvatelé mají právo být informováni o tom, že se v jejich oblasti předpokládají bojové operace a má jim být umožněno tuto oblast opustit, evakuovat se. V součinnosti s protivníkem by měly být vytvořeny nějaký bezpečný koridory, kterýma může to civilní obyvatelstvo opustit ty oblasti bojů, ty oblasti předpokládaných bojů. O to se několikrát pokusili vlastně ukrajinští vojáci, aby ty civilisty odvedli
domluvili s Rusama vlastně ty bezpečné koridory a jakmile tam pustili ty civilisty, tak ti Rusové začali ostřelovat dělostřelectvem. Způsobilo to obrovský, obrovský civilní ztráty a vlastně ti Rusové se tím snažili způsobit paniku, snažili se tímhletím terorismem vlastně způsobit paniku a strach mezi civilním obyvatelstvem. Takže abych ti odpověděl konkrétně, ne, boj v zastavených oblastech a využívání civilních objektů neporušuje ženevské úmluvy, neporušuje. Na druhou stranu je ale potřeba zase říct, že útok na civilní objekty, které jsou v bojové činnosti využívány k vojenským účelům, tak taky neporušuje ženevské právo a je to vlastně relevantní cíl, takže pokud někdo umístí prostě třeba prostředky protivzdušné obrany na civilní panelové obytný dům, nebo umístí tanky mezi civilní budovy, nebo prostě na doprostřed města na náměstí, umístí třeba dělostřelectvo na náměstí, tak vlastně tím tyhle ty plochy a tyhle ty objekty v podstatě podle mezinárodního práva, podle ženevské úmluv označí za vojenský cíl a proti ním má právo proti ním výst bojové operace, což samozřejmě přináší škody na těch civilních objektech, které jsou k takovémhle bojovému využití použity. Nesmí se útočit pouze na ty civilní objekty, jejichž zasažení, na něž útok by nepřinesl žádnou zjevnou vojenskou výhodu a slouží pouze k terorizování. To záleží na úhlu pohledu. Pokud se pro účely tohoto krátkého videa shodneme na tom, že na ten most zautočili Ukrajinci, ukrajinské ozbrojené síly, tak je potřeba si uvědomit, že ukrajinské ozbrojené síly nejsou jeden kompaktní celek. Jsou tam pnutí, jsou tam nepřátelství, je tam několik takových sekcí, několik takových frakcí, které jsou vůči sobě poměrně velmi nepřátelský a nekoordinovaný. Je to vlastně proto, že v budoucnu po válce tak samozřejmě tyhle ty frakce se změní na politické hnutí nebo budou podporovat politické hnutí, které budou mít jiný plány a jiný představy o tom, kam se má ta Ukrajina ubírat a tyhle ty frakce už teď jednají na základě svých zájmů nebo na základě představ, co bude nejlepší pro Ukrajinu. Takže ani pan Zelenský, který je vrchní velitel ozbrojených sil Ukrajiny, aspoň teoreticky, tak prakticky nemusí vědět o všech akcích a zároveň jsou složky v ukrajinské armádě nebo spíš v ukrajinských ozbrojených silách, které jsou schopny tyhle ty útoky províst, jak se říká, na svoje triko, mají na to jak peníze, tak lidi, tak vybavení, takže je poměrně možný, že to udělala nějaká frakce a pan prezident Zelenský o tom ani netušil, nedal k tomu rozkaz a byť navenek ta Ukrajina vystupuje jako kompaktní celek, tak tam jsou taky obrovské rozepře. A je třeba si uvědomit, že to je demokratická země nebo země k demokracii směřující, kde jsou volby a kde se bude hodně přikládat na mínění voličů, na mínění občanů. Takže pan Zelenský není a nebude despota, který třeba vládne v Rusku několik desítek let, když to přeženu, a bude vyměněný v příštích volbách, takže pan Zelenský je spotřební materiál, byť je teďka na západě, nebo vůbec ve světě je celosvětově známý, na západě je velmi oblíbený, tak důležitější jsou ty jednotlivé frakce, které na té Ukrajině soupeřijou a které se budou buď podílet na vládě, nebo ne, a už mezi nimi teď probíhá velký soupeření. Takže kdybych já osobně to měl zhodnotit, řekl bych, že ten útok na most způsobila nebo provedla jedna z těch frakcí, která tím sledovala nějaký vlastní zájmy, nějaké vlastní cíle, které úplně nejsou kompatibilní s těma aktuálníma zájmama Ukrajiny. Pistole ve válce na ukrajinské straně zas tak moc používány nejsou a má to jeden zásadní důvod. Nejdřív samozřejmě v začátku toho konfliktu, tak jich tam bylo dodány spousta, obrovské množství různých pistolí, dodávali se tam hlavně starší typy, protože ty armády, ty západní země, jak posílali různou tu pomoc, tak samozřejmě z těch svých skladů vyřazovali různý nadbytečný pistole, které jim tam posílali, takže v podstatě v těch skladech je velká spousta pistolí, ale neosvědčili se v boji. Zkoušel se to používat při čištění třeba zákopů, když byly ty speciální jednotky nebo speciální skupiny vytvářeny na čištění zákopů nebo na čištění budov při dobývání měst. Vůbec se to neosvědčilo a způsobovalo to zranění, způsobovalo to smrt, protože
vlastně ti nepřátelští vojáci, kteří teďka tam jsou na obou dvou stranách, tak už většina z nich má poměrně slušnou balistickou ochranu, mají neprůstřelný vesty, nosiče plátu s poměrně dobrýma plátama, relativně dobrý přilby, teďka už vlastně mají ti obránci na obou dvou stranách a na takového člověka, když střílíte z pistole, tak velice často ty střely jsou zastaveny tou balistickou ochranou a on má dost času vás vlastně zlikvidovat tou svou útočnou puškou, nebo čím je vybavený, nebo hodit granát, nebo utíct, prostě pistole se tam neosvědčili. Takže zůstávají ve skladech a většinou to třeba nosí lidi, kteří jsou někde v týlu, kteří nejsou v těch bojových jednotkách, kteří nejsou na frontě a připadají si takový zajímavý, když chodí po městě s pistolí u boku nebo na vestě, takže tolik asi k pistolím. Jak se říká, taková ta pomluva, že ti Ukrajinci prodávají vlastně ty zbraně, co dostávají, že prodávají dál, aby získali peníze, tak myslím si, že to není úplná pravda, ale podle mě, kdyby v budoucnu prodávali nějaké zbraně, tak ty pistole, to budou první zbraně, které by vlastně třeba prodávali dál, aby získali nějaké finanční prostředky na nákup nějakých účinnějších zbraní, ať už třeba útočných pušek, nebo protože třeba i na to čištění těch budov a čištění těch zákopů, tak dělají to s klasickýma útočnýma puškama, s AKčkama, s ARkama, anebo prostě, když jsou speciální jednotky určeny přímo na tohleto, tak ty mají vlastně ty zkrácené verze, sklopná pažba, zkrácené verze a to je úplně nejúčinnější. Takže asi tak. Znaky blízkého rozpoznání v podobě rukávových a přilbových pásek, tak barvy používají žlutá, modrá a zelená ukrajinské ozbrojené složky, červená a bílá okupační ruské složky. Tím, jak na začátku války přicházela do ukrajinských ozbrojených složek vlastně nevycvičení lidí, nebo jenom třeba 1, 2, 3 dny výcviku, a vlastně civilisti, tak strašně velký problém byl friendly fire, takzvaná přátelská palba, že často stříleli zpřátelené jednotky na sebe, střelili zpřátelení jedinci na sebe. Proto se hlavně začaly používat ty pásky a taky kvůli tomu, aby se odlišili vlastně od těch nepřátelských vojsk, kteří je v první fázi nepoužívali. A ty reflexní barvy vlastně mají dva důvody. Dřív se k rozpoznání těch jednotek používali vlastně kamufláže, že každá armáda má jinou kamufláž, tak zviděl, když jsi v zákopu a jde proti tobě nepřítel, jakou má kamufláž, tak podle toho zvěděl taky, že je to nepřítel. Ale v té Ukrajině, kdy se třeba bojovalo v zastavěných oblastech u Kyjeva, tak ta zněl na rozhodování třeba jednotky sekund nebo potkal z vojáka a jestli jako prostě po něm začne střílet, tak to byly třeba desetiny sekundy, než to zmáčkneš. A ono, ten mozek, než přečte vlastně tu kamufláž toho vojáka, tak to trvá díl, než když vidíš nějaký pásky, že má třeba žlutý pásky na rukávě. Ten mozek dřív prostě pochopí, dřív dá tu informaci, že je to tvůj jako zpřátelený voják. A v druhé fázi, kdy se vlastně teďka bojuje tam víc k tomu Rusku, víc k těm separatistickým republikám, tak tam jsou hlavně stepy. Tam jsou hlavně stepy, prostě dlouhý pole, dlouhý vzdálenosti, otevřený prostory. A tam se zase často střílí ne na blízko se střílí hlavně, když se dobývají zákopy, ale střílíš prostě třeba kulometem na velkou vzdálenost přes pole, na vzdálenost přes půl kilometru, přes kilometr úplně v pohodě. A na tu vzdálenost už nerozpoznáš tu uniformu toho nepřátelského vojáka od přátelského. Takže velice často zase střílely jednotky na sebe. A třeba když má někdo potom pásky žlutý nebo zelený nebo modrý na rukávech, tak to ještě prostě ten zrak tvůj zaznamená, než to do nich začneš sypat z toho kulometu. Takže je to prostě ochrana. No? Úplně to ruší tu kamufláž té uniformy, že ten člověk je vidět na velkou vzdálenost, ten voják, ale v té Ukrajině se spíš spolíhá na krytí, že vlastně seš třeba v zákopech, přebíháš z jednoho krytu do druhého, ta kamufláž tam nehraje až zas takovou roli, aby to způsobovalo ztráty. Prostě je pro tebe jako pro vojáka, pro jednotlivce bezpečnější mít výrazný znaky blízkého rozpoznání, ty pásky na rukáve, na přilbě, aby na tebe nezačal něco zázovat nějaký dron, nebo prostě střílet nějaký kulomečík zpřátelený, takže proto, no. Mám rád svou ženu. Politika má být o pragmatickém vyjednávání. Sympatie a antipatie, to patří voličům.
do politiky emoce nepatří. Ne. Cože, co to čtu? Mě že nenávidí celý Česko a Slovensko? To teda nevím. A čím pak to? Čím jsem si to zasloužil? Proč by mě nenáviděli moje rodné země? To mi teda někdo vysvětlete. Děkuju za názor. Jestli mám někde slabý místo? Upřímně? Nevím. Čekám, že se tady někdo do něčeho trefí, ale zatím se to ještě nikdy nikomu nepodařilo. Ale zase na druhou stranu psycholog na kurzu vždycky říká, že každý člověk má slabý místo. Každý má slabý místo, do kterého se dá trefit. Ale někteří jsou jak z té ruské pohádky o kosti nesmrtelné, my to znáte. Ten měl taky slabý místo, ale úplně jinde, než všichni čekali, že ho má. Ta pohádka je moc pěkná a moc pravdivá. Mě dřív třeba tady na TikToku nebo vůbec na sociálních sítích hodně, opravdu hodně vadilo a zraňovalo mě to, když mě někdo obviňoval ze lží. Že lžu, že si něco vymýšlím, že lžu. Protože toto je věc, lhaní, to je věc, která, když jste třeba v nějaké skupině, v nějaké bojové skupině nebo vůbec v nějaké skupině, která se snaží přežít, tak lhaní je jeden z největších prohřešků, který může ohrozit celou skupinu, který ohrozí případně vaše kamarády, který prostě může znamenat smrt. A kdo lže ve skupině, tak toho ta skupina musí dřív nebo později zbavit. A nejlíp dřív. A když je to v boji, tak jakýmkoliv způsobem. Takže lhaní, obviňování za lhaní, to mi hodně vadilo, protože já jsem byl dlouhý roky vychovávaný jinak, jiným způsobem. Radši mlčet, než lhát. Ale pak jsem pochopil jednak, že kdo působí na sociálních sítích, tak ti lidi jsou zvyklí si tady lhát, je to hodně běžná věc. A takže pravda nemá velkou hodnotu a lhaní je úplně běžný. A na druhé straně jsem taky zjistil, že spousta lidí v té době, když mi to vadilo, tak pochopila, že mi vadí, když mě z toho někdo obviňuje. Tak se mě snažili prostě jenom zranit nebo vyprovokovat nějaké moje emoce, tak mě z toho často obviňovali. A to je jak s otužováním. Na to si člověk časem zvykne a pak to ani neregistruje. Takže ty běžné urážky tady můžu upřímně říct, že se mě nedotýkají. Je to prostě od cizích lidí, který neznám a kteří prostě jenom zkoušel trefit něco, co trefit prostě nemůžou. Takže tak k tomu citlivému místu. Psycholog na kurzech taky říkal, že pokud chci poznat slabé místo druhého člověka, tak se mám zaměřit na to, mám vyprovokovat jeho reakci a mám se zaměřit na to, čím mě začne urážet nebo s čím mě začne obviňovat. Protože každý člověk, pokud se snaží ublížit verbálně, třeba v nějaké diskuzi, třeba tady na sociálních sítích, tak se snaží použít to nejsilnější, použít to, co on subjektivně považuje za nejsilnější. A za nejsilnější považuje to, co je vlastně jeho největší slabost, co mu osobně na sobě nejvíc vadí, čeho se nejvíc bojí. Takže co člověk používá jako urážky, to většinou sedí na něho, to většinou prostě je jeho slabá stránka. Je to jak zrcadlo, takže si všimejte, čím vám se tady lidi snaží ublížit, čím se vás snaží zranit, a to je právě jejich slabá stránka. Je to hodně dobrá psychologická vychytávka, tohle to vědět. Muž s názorem je mužem z nepřáteli, nic víc v tom není. Někteří lidi neunesou můj názor.